náš a slovenský hokej je na ústupu. Aj váš, lebo my to tak stále na Slovensku vnímame, že pozrite sa na Česko a čo oni, ako oni pracujú s mladými hráčmi a vy to tak vnímate, že vy upadáte? No mám pocit, že padáme, no tak ten počet hráčů v NHL pořád klesá. Kvízová otázka, Venco, kolik máme levorukých obránců v NHL? Levorukých? Co hrál na levo, jako si hrál ty? Hronek je pravák, Gudas je pravák, Vzbořil nehraje, to je levák, ten ale nehraje. Tyvo. No, blížíš se správně. No, počkej, že jsi tam, Venco, přesně tam jsi. No. Nikdo. Nikdo tam není, no. Tak to si myslím, že v tom hypotetickom znova československom týme by akorát ty levoruky obrancovia od nás mohli aj to, myslím, že Fehervári by mohli ísť, a aj to máme Černáka pravorukého znova, ten by vám nepomohol tiež, takže my by sme asi moc nevedeli tam. No a spíš, a Venco, myslíš si teda, jako, že je cesta zpátky, ty se věnuješ i mládeže, že jo? Jak složitá je cesta dostat se zpátky na úroveň těchto dneska hokejových velmocí? A můžeme se tam vůbec ještě dostat? No, složitá, to je ukrutně složitá. Pokud teď jsme na lepší cestě, musím říct, že máme jako teď Slováci taky ten ročník 0405 je nadstandardní dvouročník a první kola, Honzek taky vlastně první kolo, že jo? Takže Dvorský, tam je spousta hráčů. Myslím si, že tyhle výsledky těch mládežnických kategorií se u nás vedly. Je vidět, že máme spousty jako kvalitních mladých hráčů, ale my nemáme vytvořené absolutně podmínky pro to, aby vyrostly tady. Prostě naše juniorská extraliga není dobrá, není kvalitní, kluci tu nezůstávají, odchází do zahraničí, a to pokud se nezlepší, protože ne všichni, jak přijdou do toho zahraničí, tak se s tím srovnají, takhle v tomhle mladém věku nedostanou tam ty role, protože ať jsou to Amici nebo Kanadíři, tak Švédi i Fini, ty mladí hráče mají dlouhodobě a ty naši tam nepřijdou a nejsou oparník lepší, nedostanou ty role, které by mohli mít tady u nás, které by mohli mít v českých podmínkách, aby nám vyrostly prostě pak v rozdílový hráče, hráče do prvních kol a hráče vlastně do NHL, protože to tady zhodnotili, ty hráči ubývají, budou, bude to ten trend, bude i nadále v dalších pár letech a proto zaslouženě tady v těch týmech čtyřech ani nemůžeme být.